Já vám dneska budu povídat o na tom, jak se počítají ekonomické dopady kulturních, ale i jiných akcí, organizací, projektů a taky k čemu to je a jak to můžete využít a dokonce i jak to můžete sami spočítat. Tak, na začátek něco o mně, já si teda takhle stoupnu blíž k vám. Tak jmenuji se teda Zarábová, tady jsem jenom uvedla, jenom si nemůžem trošku zhasnout. Vidíte to? Vidíte to dobře? Jo. Tak já jsem tady, protože se zabývám ekonomickými dopady, to je tady ta část Economic Impact, což je moje agentura. Ve spolupráci s Institutem umění divadelním ústavem, což je státní příspěvková organizace, jsme vyvinuli kulturní kalkulačku, což je takový online nástroj, o tom si budeme povídat. Potom jsem založila ještě společnost Culture Matters, o které možná ještě uslyšíte. Teď budeme pořádat v Brně snídaní pro kulturu a chystáme spoustu živých seminářů a máme taky už online kurzy pro kulturní organizace, pořadatelé kulturních akcí na fundraising, projektový management a podobně. Takže to se můžete klidně podívat na culturematters.cz. Potom poslední dobou hodně dělám pro města, pro Národní síť zdravých měst, expertku za kulturu, vlastně audity měst a obcí, která se rozhodnou dělat si takový audit, jak dělají kulturní politiku. No a taky mám 3 děti, tak ty mě taky docela zaměstnávají, tak se nenudím. Tak dneska si budeme teda povídat o těch ekonomických dopadech hlavně. Tak já jsem se k tomu dostala tak, že jsem studovala Janáčkovou akademii, tady v hudební fakultu, hudební management a vysokou školu ekonomickou v Praze a začala jsem studovat právě už v tom zmíněném Institutu umění. A tam jsme dělali různé vědecko-výzkumné projekty pro Ministerstvo kultury především a v roce 2005, kdy jsem tam začínala, tak hodně kolegů chodilo s tím, že ve světě jsou různé studie ekonomického dopadu a že my tady pořád ještě nic takového nemáme a pořád je ta kultura braná jako taková chudá popelka nebo černá díra, kam tečou ty dotace a nic z toho není. Takže mě to začalo tohle téma zajímat. Uvádím tady schválně studie, které už jsou starší, které mě tehdy hodně inspirovaly. Byl to opravdu ten rok 2005, já jsem končila na Vysoké škole ekonomické, já mu už jsem měla za sebou a tady zmiňuji jenom pár hodně známých studií ekonomického dopadu. První je pro edinburské festivaly, nevím, jestli znáte Edinburgh a jeho, už se tomu říká festivalový průmysl. Festivaly jsou v Edinburgu v podstatě od dubna až do října, různě se prolínají, některé jsou zaraz. Známý je třeba hudební festival, dudácký festival, fringe festival. No a tehdy spočítali, že tyto všechny festivaly ročně přinesou 135 milionů liber do skotského hospodářství, vytváří až 2900 pracovních míst a reklama a PR v podobě článků, které se v těch festivalech píšou ve světových médiích, dosahuje hodnoty až 12 milionů liber. Tak další taková hodně slavná studie ekonomického dopadu kulturní organizace je studie pro Guggenheim Museum v Bilbao, které, já nevím, jestli znáte ten příběh Bilbao. Neznáte? Nikdo nebyl v Bilbao? Tak Bilbao je v Baskicku, ve Španělsku a v roce 75 tam v podstatě uzavřeli loděnice, svůj závod a tím pádem přišlo o práci hodně, hodně lidí, do toho přišla povodeň a celé město zaplavila. A byla tam hodně vysoká nezaměstnanost, hodně vysoká kriminalita, začalo to být takové město duchů, do toho tam byla teroristická organizace ETA, která vlastně ukončila svoje násilí až v roce 2011, takže to bylo opravdu nehostinné místo. No a někdy v těch 90. letech si radní
řekli otázku, tak jak, co s tím uděláme, buď teda všichni odejdeme a všechno tady umře, anebo s tím musíme něco hodně jako velkého udělat. Začali samozřejmě se spoustou věcí, bylo tam hodně faktorů, zavedli metro, postupně zavedli letiště, no a jeden z důležitých faktorů úspěchu bylo právě postavení Guggenheim Muzea. Je to muzeum moderního umění a postavil ho slavný architekt Alfred Gehry. No a v roce 2005, což bylo asi pár let od otevření, to muzeum přivítalo v podstatě skoro milion návštěvníků ročně, z toho 60% bylo ze zahraničí, přímé výnosy byly 26 milionů euro, nepřímé dalších 139 milionů euro a vypočítali, že to muzeum dokáže zaměstnat přímo i zprostředkovaně tím, že tam jezdí návštěvníci, utrácejí v hotelech, restauracích a podobně, dokáže vygenerovat přes 4300 pracovních pozic. Plus spousta dalších neměřitelných přínosů. Když se zeptáte v Bilbao kohokoliv, jestli má rád umění, tak v podstatě všichni řeknou, že ano, vznikla kolem toho v podstatě taková kreativní čtvrt, kde bydlí umělci a podobně. Mimo jiné, teď takový střípek, zrovna včera bylo jednání na brněnské výstavišti ke strategii města Brna a byl tam jako host právě člověk z Bilba, tak ten nám uváděl, že těch faktorů úspěchu bylo samozřejmě mnohem víc a nebylo to hlavně to muzeum, ale tahle studie prostě mluví pravdu a v kulturní branži se v podstatě to traduje jako taková pohádka a jako malý zázrak. Takže dneska je Bilbao, je to podobně velké město jako Brno, docela prosperující město, zajímavé, proudí tam turisté, investoři, studenti, opět skvětá v podstatě. Ještě jednu tady uvedu, jeden příklad. Salzburský festival, taky nevím, jestli někdo znáte, je to v podstatě nejstarší festival v celé Evropě od roku 1920. Je to festival vážné hudby a opery. Taky si nechával udělat několikrát studii ekonomického dopadu, ze které vyplynulo, že ty návštěvníci, kteří tam přijedou, tak stráví ve městě až dvakrát delší dobu než běžný návštěvník Rakouska. Vidíte tady útratu, která je opravdu závratná, je to suma na jednoho návštěvníka festivalu, co tam ti lidé utratí. Cílová skupina nebo lidé, kteří tam přijíždí, jsou převážně starší lidé z Rakouska, z Německa, ze Švýcarska, takže si to můžou dovolit. Opět pár čísel, zvýšení produkce 276 milionů korun, euro, po celém Rakousku a dotace se vrátí zpět asi 3,6x, to znamená na 10 euro dotace státu a veřejným rozpočtům přiteče 36 euro. Tak já jsem si říkala, teda ještě nebudu předbíhat, co se dá vlastně měřit. Vidíte tady z těch studií, že jsou to především dopady na produkci ekonomiky, na hrubou přidanou hodnotu, což je v podstatě HDP, hrubý domácí produkt, který jistě znáte, aspoň z televize. Zeptám se, jestli někdo tady trošku jako zná ekonomii, nebo měli jste něco takového? Ne, dobře. Dopady na výběr daní. No a na zaměstnanost, to znamená tvorbu pracovních míst a na příjmy pracovníků, to znamená mzdy, platy. Ve statistice se tomu říká náhrady zaměstnancům. No tak k čemu jsou ty studie ekonomického dopadu dobré? Proč myslíte, že vůbec vznikají? No, křičte. Jeden přes druhýho. Napadá vás něco? Prosím? No a super. Aby se na to líp zháněli peníze, co dál? Jestli to má vůbec cenu,
Jestli se to vyplatí nějakým způsobem. Kdo myslíte, že to zadává? Kdo se to objednává? Město? Může být? Ještě nějaký nápad? Kdo to může zadávat? Tak většinou to je ten, kdo přímo je pořadatelem toho festivalu. Nebo ta instituce samotná. Má to výhody především pro tu měřenou organizaci nebo ten projekt. Takže jak jste říkali správně, fundraising je to především kvůli argumentům pro poskytovatele dotací, zejména ty dopady, co se odvede na daních, tak ten poskytovatel dotací je většinou nějaký veřejný subjekt, stát, který vybírá ty daně a jako zajímá ho to, mělo by ho to zajímat, jestli vlastně když dodá dotace, tak jestli se to vrátí. Dále, když dáme tu studii ekonomického dopadu, tak většinou se dělá dotazníkový průzkum, o kterém si ještě budeme povídat, a tím pádem do toho dotazníkového průzkumu si můžete dát otázky i marketingového typu, jak jste se o festivalu dozvěděli, jste tady poprvé, přišli jste s rodinou nebo s partnerem nebo sami, kolik vám je let, a můžete takhle krásně zjistit cílovou skupinu, kdo vám opravdu chodí. Já to vždycky doporučuji, ať už děláte cokoliv, nejenom kulturním organizacím, tak je opravdu dobré znát, pro koho to děláte, kdo vám tam chodí. Samozřejmě dál to můžete použít i pro sponzory. Že řeknete sponzorovi, ale mě tam chodí maminky s dětma a víte, že můžete jít za sponzorem, který třeba prodává kočárky nebo sunár. Je to super pro image a PR, je to atraktivní pro média. Zatím se nám podařilo v podstatě všechny větší studie ekonomického dopadu dostat dokonce do hlavních zpráv České televize, do událostí a do velkých médií, jako Mladá fronta, Hospodářské noviny a podobně. Jedna byla dokonce o maratonu, byla dokonce ve Forbesu a to mě připomíná, potom mi připomeňte, ještě budu chvilku povídat, ale pak bych vám poslala, nebo vám to pošlu hned. Jsem přinesla na ukázku dvě studie. Tak si můžete podívat, jak to vypadá, a budu ráda, když mě zase vrátíte. Tak jedna je pro pražské kvadrienále scénografie a divadelního designu a druhá je pro pražský maraton a další běhy ranček.com. Tak. No a proč já to dělám vlastně, tak je to taková celková osvěta o ekonomickém významu kultury, abych dokázala, že kultura není jenom ta popelka nebo černá díra na dotace, ale že opravdu má svoji ekonomickou sílu a svůj ekonomický význam. No a samozřejmě to má i výhody pro poskytovatele dotací. Opravdu může to někdy zadat město, dokonce jsme jednali třeba s městem Hradec Králové, které si chtělo nechat zpracovat vlastně takovou analýzu pro všechny velké akce, které probíhají v Hradci Králové od Rock for People přes Hip Hop Camp až po nějaké místní jarmarky. Nakonec jsme to tedy nerealizovali, ale to je jenom příklad, že to může zadat i město. Opět dozví se zajímavé informace o dopadu té dotace, pokud někoho dotuje. Tady ten druhý bod, ten je opravdu jako takové varování, pořád jsme jako docela mladá demokracie a může se lehce stát, že ty politici to nepochopí a vlastně to vezmou naopak a řeknou, dobře, budeme dotovat jenom to, co má ekonomické dopady. Tak na to bacha, studie ekonomických dopadů je dobrý sluha, ale zlý pán. A pokud by se tohle stalo, tak potom se může lehce stát, že politici budou dotovat Disneylandy a takovéhle akce, které opravdu žádné dotace nepotřebují a mají velké ekonomické dopady. Takže je dobré spíš vlastně tou analýzou ekonomických dopadů podpořit ty neziskové projekty, aby na ně bylo nahlíženo jako na sebevědomé organizace. Tak, zvýšení důvěry v organizaci, to už jsem říkala. Samozřejmě taky, když studie dostane takovouhle analýzu od neziskovky nebo od jakéhokoliv subjektu, tak to zvýší kredibilitu a vůbec jakákoliv čísla mají ty politici rádi a mají pocit, že do toho trochu vidí. No, když jsem vám vykládala tam o těch příkladech studií slavných, tak problémy jsem v tom viděla v tom, že vlastně každá ta studie měla úplně jinou metodiku a hlavně dost nejasnou.
Vůbec nebylo jasné, jak k těm výpočtům došli, vůbec nebylo jasné, jaké multiplikátory použili. Někdy to bylo jasné, ale vlastně bylo tam jenom napsáno, použili jsme multiplikátor 4,1. Dokonce jsem se setkala i s jedním profesorem, který dělal řadu studií ekonomického dopadu, mimo jiné pro berlínský maraton, a on tam opravdu jakoby veřejně napsal explicitně, že použijeme multiplikátor, já nevím, 4,1 třeba, protože takovýhle multiplikátor byl použit ve studii v USA pro mezinárodní nebo taky championship v americkém fotbale. Tak to použil pro berlínský maraton, tak jako jsem s ním měla jako docela dlouhou diskuzi. No, tak mně bylo jasné, že tady v České republice bych s tímhle nepochodila, že to opravdu musí být úplně jasně transparentní, průhledné a důvěryhodné, aby vůbec ti politici to vůbec vzali. Takže jsem se začala zabývat těmi přístupy, jak se vlastně ty ekonomické studie dělají, odhadují, počítají a podobně. Nemusíte vůbec studovat tuhle tabulku, ale v podstatě jsou čtyři přístupy. Ten první je takový hodně na vodě, subjektivní odhad, analytika nebo toho experta, je to všechno odhad. Pak se to různě jako konkretizuje, už tady jsou potom jako lepší odhady, data už sekundární, která jako máme k dispozici. No a ta nejsložitější metoda je v podstatě primární data získaná z dotazníkového šetření, výsledky průzkumu do návštěvníků podle segmentů, precizní zjištění, kolik jich doopravdy bylo, zjištění průměrných výdajů návštěvníků, to znamená, že potřebujeme zjistit, za co oni utratili, nejenom kolik jich bylo, ale za co utratili a kolik. Jo, kolik utratili taky odkud přijeli, kolik utratili za dopravu, ubytování, jídlo v restauracích, v obchodech, na stáncích, v obchodech, co utratili za suvenýry, případně za průvodcovské služby a podobně. Samozřejmě vidíte, že nebo je logické, že ti, co přijedou na ten festival z dálky, ze zahraničí, tak se potřebují někde i ubytovat, najíst, strávit tady delší dobu a ty jejich výdaje bývají větší. No a multiplikátory se v této nejsložitější variantě počítají na základě input-output modelu regionální ekonomiky. A tak ten vám o tom vám trošku řeknu. Vím, že teda nejste ekonomové, ale věřím, že vám to snad dokážu představit tak, abyste to trošku pochopili. Ta input-output analýza to vynaleznul rusko-americký vědec Vasily Leontiev, dostal za ní dokonce Nobelovu cenu a dneska se používá k simulaci různých ekonomických dopadů, ať už daňového zatížení, investic do stavebnictví a podobně, po celém světě se to používá, takže je to opravdu ta nejpreciznější, nejsofistikovanější metoda. Funguje to tak, že každý statistický úřad na celém světě už teďka podle nějakých mezinárodních standardů publikuje takzvané tabulky dodávky a užití, input, output, takže co dodávají, co užívají firmy a lidi v té ekonomice. Takže tam jsou znázorněny všechny dodavatelsko-odběratelské vztahy všech odvětví a zase ji nebudu kreslit, protože nejste ekonomové. Je to takový prostě taková tabulka, tady jsou jako vstupy a tady jsou výstupy a dá se podle toho zjistit. Když třeba víme, že návštěvník utratil 1000 korun hotelu, tak my podle těch tabulek víme, že průměrný český hotel podle národních statistik dá nějaké procento z té tisícovky na daně, potom dá něco svým zaměstnancům na mzdy, potom něco dá na dodavatelům, přesně víme jakým, kolik plynulo třeba potravinářskému průmyslu, nábytkářskému průmyslu, do stavebnictví, já nevím, kam ještě, naložní prádlo a podobně, a kolik mu zůstává jako zisk. A samozřejmě potom zase víme úplně stejně, jako můžeme jít po těch dalších dodavatelích, takže když víme, že třeba z té tisícovky dal 100 nebo 200 třeba potravinářskému průmyslu,
na snídaně a podobně, aby měli jídlo, tak zase potravinářský průmysl úplně zase stejně můžeme vystupovat, jako co s těma 200 udělá ten potravinářský dodavatel, kolik zase z toho musí odvést na daně, kolik dá zaměstnancům, kolik zase plyne do dalších a dalších dodavatelů. Takže vlastně takhle můžeme vystupovat celý ten dodavatelský řetězec. Je to srozumitelné? Jo? Super. Tady to trochu vidíte jako, vlastně tady už jsem to takhle jako znázornila, tady vidíte ty výdaje návštěvníků nebo kulturní organizace a ty teda plynou, nebo řekněme už té kulturní organizace a ty plynou buď do místních podniků, to jsou ty dodavatele, můžete si tam zase představit ten hotel, takže něco plyne těm dodavatelům, čili místním podnikům, něco dají zaměstnancům na mzdách, něco odvedou na daních vládě a něco třeba nakoupí ze zahraničí. Tady tohle, vidíte tam tu červenou, ty červené šipky, to jsou v podstatě ty přímé dopady v tom prvním přímém kole. Potom ty další řádky, to jsou už nepřímé dopady, v podstatě se to všechno opakuje, ty místní podniky zase jdou za dalšími dodavateli a tak dále. Zelených šipek si nemusíte všímat, někdy se počítají v těch zahraničních studiích i odvozené dopady a to jsou dopady, které získají ti zaměstnanci a dál to utrácejí. Jo? Ale já zachovávám dost konzervativní metodiku, takže odvozené dopady vůbec nepočítáme. Tady totéž v podstatě trošku jinak, někomu možná bude vyhovovat tenhle obrázek, v podstatě lidi přijedou, utratí v restauraci, v hotelu, za taxík třeba a ten má další a další dodavatele. Takže to, co se utratí přímo, to je přímý dopad a to, co jde dál dodavatelům, tak všechna další kola toho dodavatelského řetězce jsou nepřímý dopad a v podstatě se tomu říká multiplikační efekt. Tak díky těm input-output tabulkám takhle můžeme spočítat právě ten multiplikátor, kolikrát se to musí vynásobit, kolik tam je těch dodavatelů, když to řeknu zjednodušeně, kolikrát prostě se ta koruna obrátí a kam až doputuje. Takže výsledkem takové studie může být přímé a nepřímé dopady na zvýšení ekonomické produkce, to si představte jako celkový obrat, když si koupíte, tam pro vás mám příklad, nebudu předbíhat, když si něco koupíte za 1000 korun, tak vlastně ten přímý dopad na produkci je těch 1000 korun, řekněme. Hrubý domácí produkt, to je jenom ta přidaná hodnota po odečtu vstupu, takže když si koupíte v obchodě třeba Coca-Colu, tak ten obchodník dal za tu Coca-Colu museli koupit třeba za 15 korun a prodává mi za 25, tak ta hrubá přidaná hodnota je v podstatě ten rozdíl. Tak dopady na zisky firem, na mzdové příjmy, pracovní místa, už jsem to v podstatě říkala. To vše počítáme pro určitou referenční oblast, to znamená pro ekonomiku státu, nebo kraje, nebo města. No a ještě tady mám takový, abyste, někdo si řekne, to je sice hezký, to znamená, že ekonomické dopady vlastně znamenají, že když vy si koupíte tu Coca-Colu třeba, tak už děláte ekonomické dopady. Je to opravdu tak? Je to opravdu tak? Takže vy si můžete spočítat opravdu, jaký ekonomický dopad, včetně multiplikačních efektů, má to, že vy si koupíte jednu Coca-Colu. Jo? Jaký je rozdíl mezi ekonomickými dopady a ekonomickými přínosy? Ty ekonomické přínosy jsou jenom ty ekonomické dopady, to je nějaká podmnožina těch ekonomických dopadů, které přinesou jenom lidi odinut. Znamená, když počítáme ekonomické přínosy pro stát, pro Českou republiku, tak tady máme, já jsem tady to tak jako znázornila, že takový Američan nějaký třeba ze zámoří, tak ten nám tvoří ty čisté ekonomické přínosy. To jsou nové peníze pro tu ekonomiku. Kdežto ty ekonomické dopady, ty tvoří i ty místní. Jo, co jsou místní, tady nevím, jestli poznáte, co to tady je. Co to je za město? Není to moc vidět. Máte bod, je to Český Krumlov.
taky počítali hudební festival Český Krumlov, takže prostě všichni, co tam utratí nějaké peníze, tvoří, jako generují vlastně ekonomické dopady, ale čisté přínosy počítáme jenom z těch cizinců, kteří přijeli na ten festival. Tak je důležité zjišťovat tu motivaci těch lidí, že oni by tam třeba jako přijeli stejně do Krumlova, protože Krumlov je UNESCO, jo. Ale pro nás jsou důležitý ty lidi, kteří přijeli opravdu na ten festival, a pokud mají třeba dva důvody, proč tam přijeli, řekli si, no chtěli bychom jet do Krumlova, ale přijedeme, když tam bude ten festival, a je to tak 50 na 50 třeba, tak když my se jich zeptáme, kolik utratili za co, a vezmeme z toho jenom 50%. Ty vezmeme, že ty souvisí vlastně s festivalem a ty tvoří ekonomické dopady přímo toho festivalu. Jinými slovy, do jaké míry vlastně ten festival je důležitý, aby přilákal ty lidi. No, aby jsme byli úplně jako s čistým svědomím mohli říct, díky tomuto festivalu se zvýšila produkce v české ekonomice o tolik a o tolik. To zdá se zvýšila ta produkce díky výdajům tady Boba a Bobka, neboli těch místních, to je samozřejmě diskutabilní. To je diskutabilní, oni by mohli samozřejmě ty peníze utratit někde v zahraničí, nebo by to mohli někde jako dát do banky a vůbec to neutratit a podobně. My vždycky počítáme jak ty celkové ekonomické dopady, tak ty čisté přínosy. Tak. A teď pro vás mám příklad a budete počítat. No, takže. Představte si, že jedete někam na víkend, na nějaký festival třeba, a koupíte si tam tak, kolik, 3 piva asi tak, třeba půl, nebo 3 a nějaký dýško v hospodě a utratíte 115 korun. DPH, daň z přidané hodnoty, je teďka už 15% po zavedení EET do hospod. Tak mi teďka řekněte, kolik je teda, a musíme to očistit od té daně, aby jsme to mohli dál s tím počítat. Tak mi řekněte, kolik teda bude ta čistá částka bez DPH, která bude vstupovat do dalších výpočtů. Jaký návrh? Buďte úplně v klidu, i studenti VŠE, ekonomky v Praze, to neví. A hádají se. Takže něco jako plácněte. No. Kdo si myslí, že? No, něco řekni. To je jednoduchý, ne? Prosím? Kdo si myslí, že stovka? Aha, a kdo si myslí, že něco jiného? Méně než 100? Myslíš si někdy, že je méně než 100? Aha, tak asi správně. Z čeho se to počítá, těch 15%? Takže to 15% ze 115 korun? No, tak já vám to prozradím. Ne, těch 15% se počítá ze základní ceny, za kterou to vlastně ten obchodník nabízí, čili ze 100 korun. A ten stát mu na to dá 15% daň, takže se to počítá z té 100 koruny. Čili ta výsledná částka už je 115%. Jo? Takže správná odpověď byla stovka. Vidíte, tak se naučíte DPH. Já jsem absolvovala vaše E a jako učila jsem se to až, když jsem zakládala si svoji třetí firmu a rozhodovala jsem se, jestli mám být plátcem, nebo nemám být plátcem. Tak. Takže máte teda čistý výdaj stovku, bez daně. A řekněme, že jste tam opravdu přijeli jenom kvůli tomu festivalu, to znamená to, ta míra motivace, jak říkám, byla 100%. Takže 100% ze stovky je 100 korun, výborně. A teďka ze statistického úřadu, nebo z našich různých výpočtů, vám tady už řeknu, prozradím, že multiplikátory, nebo ten první řádek První řádek je koeficient přímého dopadu a ten druhý řádek jsou vlastně už multiplikátory, kterými se počítá celkový dopad. Tak, a teďka vaším úkolem je teda spočítat přímý dopad
Tady to je vaši stovky za pivo na ekonomiku České republiky. Takže celková produkce, když to vynásobíme jednou, bude to korun, bude to prostě těch 100 korun, to je prostě přímý dopad na ekonomickou produkci. Tady je koeficient hrubé přidané hodnoty, neboli HDP, tak zase tu stovku vynásobíme tady tím, takže vám vznikne hrubá přidaná hodnota byl toho vlastně toho hospodského, té hospody, byla 37,7 korun a zbytek, když to odečtete tu stovku od těch minus 37 korun, tak ten zbytek on vlastně dává dalším dodavatelům, dalším, jo, do toho dodavatelského řetězce a tvoří ten multiplikační efekt. Když se vrátíme k tomu hospodskému, tak on dá 18,9 korun na mzdy, 16,8 korun mu zbyde na jako zisk a díky vašemu pivu zaměstná 0,00013 číšníků zaměstnanců na plný úvazek po celý rok. Tak a celkové dopady spočítají úplně stejně, když vynásobíte vlastně tady těmi čísly, takže celkový dopad, včetně multiplikačních efektů všech dalších dodavatelů, kteří musí taky vyrobit víc chmele a víc, já nevím, vody nebo všeho možného, tak je 200,5 korun. Takže nepřímý dopad na zvýšení produkce je rozdíl, že 205 minus 100 korun. 105 korun vlastně musí vyprodukovat všechny ty dodavatelské řetězce. No, ty dodavatele a subdodavatele. A tak dále. Jo? No vidíte, tak už mi to počítat ekonomické dopady, to je skvělý, ne? Tak tady máme výsledky. Je to jasný? Že? No tak to je super, to mám radost, že to všichni, že to dokážu pochopit. Když to ještě dokážu vysvětlit, abyste to pochopili, i když nemáte ekonomku. Tak. Co jsme s tím udělali? Tak já ještě možná řeknu, co jsem potom s tím dělala já. Já jsem teda vlastně tohle dělala hlavně na disertační práci na doktorátu na té ekonomce. Využila jsem toho, že jsem mohla jet na stáž do zahraničí. Nemuseli jsme jezdit jenom na univerzity a na školy. Já jsem vypátrala, že v Kanadě už mají takové různé online nástroje, kde si můžou organizace spočítat své ekonomické dopady. Tak jsem dopátrala jsem se, že k nějaké takové firmičce, jakou mám teďka já, jestli bych tam mohla jít na stáž, a tam mi řekli, že tam k ním ne, ale ať se obrátím na ministerstvo kultury, že proto to dělali, pro to ministerstvo, tak nakonec mě ministerstvo kultury, Canadian Heritage se to jmenuje, tak mě pozvali opravdu na stáž a jsem čekala to teda, jako co jim tam budu dělat, že? Ne, bylo to opravdu jako nezištný, oni fakt se mi věnovali a domlouvali pořád nějaké schůzky s kanadským staťákem a takovou obdobou Czech turismu v Kanadě a tak dále, takže měla jsem přístup do knihoven, takže to byla opravdu jako skvělá stáž. A potom jsme vyvíjeli vlastně jako takovou, tu input-output analýzu jsme aplikovali na prostředí české kultury, na jejich výdaje, jejich rozpočet, protože můžeme spočítat nejenom takhle dopady návštěvníků, ale i dopady přímo jako výdajů té samotné organizace, jako toho festivalu, že má nějaké výdaje na tu organizaci. No a v roce 2010 jsme dělali první studii pro Fringe Festival v Praze, takovou jako v podstatě zadarmo, jako nezjištnou, aby jsme měli nějakou pilotní takovou studii. Dali jsme to na web a v roce 2011 přišla velká zakázka od desíti festivalů pod hlavičkou Asociace hudebních festivalů v čele s Pražským jarem. Tam je Český Krumlov, Smetanova, Litomyšl, Janáčku v máji a dalších 6 festivalů. V roce 2013 jsme spolupráci s Institutem umění, dovedeným ústavem, který jsem zmiňovala, se nám podařilo tu metodiku certifikovat, takže dneska je to certifikovaná metodika Ministerstva kultury České republiky. Tak, kolik máme hodin? Už se.
Super. Jaký otázky teďka? Tak, já vám teďka řeknu, jak vzniká taková studie ekonomického dopadu. Tak nejdřív děláme takový plán, nejdřív se musíme vlastně pobavit s tím zadavatelem, co je cílem. Já vám to teda budu vykládat na Signál festivalu. Znáte Signál festival v Praze? Festival světla? Aspoň někdo? Jo, byli jste někdo? Znáte? Někdo? Dobrý. Tak po téhle přednášce budete znát ještě. Pak vám ukážu, co jsme ještě dělali, kromě maratonu a pražských her. Takže nejdřív se musíme zeptat vlastně, co je cílem toho, té studie, co ten zadavatel chce, jestli je cílem opravdu mít argument pro lobbying za další dotace, fundraising, nebo je smyslem udělat dotazníkový průzkum a zjistit všechno možné, nejenom výdaje návštěvníků, ale proč tam přišli a kdo tam přišel. Potom tady děláme dotazníky, dotazníkový průzkum. Tady bych teda jenom řekla, že hodně z těch studií, co jsme dělali, byly úplně bez dotazníkového průzkumu, protože on je docela jako náročný, nákladný a ne každý na to má peníze a někdy naopak mají čísla, která jako zastoupí ten dotazníkový průzkum nebo se s námi domluví, že vlastně vezmeme nějaký předpoklad, že návštěvníci utrácejí podobné peníze jako na jiné studii, kde byl ten dotazníkový průzkum. Nebo někdy používáme data z Czech Turismu, kteří si dělají dotazníkové průzkumy o tom, za co utrácejí ty třeba zahraniční turisté v České republice, takže ten dotazníkový průzkum není vždycky. No, potom zároveň počítáme multiplikátory a koeficienty, to počítáme tak každé 3 roky, on nové, podle toho, jak to staťák jako vyšle ty tabulky dodávek a užití do světa. On má podle těch standardů na to, má to dělat každých 5 let a náš staťák je tak úžasný, že to dělá častěji, tím nám přidělává samozřejmě práci. No a potom to vlastně jakoby takhle navážeme, jak jsme si ukazovali na tom minulém příkladu, pronásobíme ty výdaje návštěvníků s těmi multiplikátory, samozřejmě to zjednodušuje, je tam spoustu dalších operací, ale tohle je ten základ. No a zpracováváme studii, tiskové zprávy, jdeme do televize a podobně. Tak, jo. Já tady mám takový jako i náhled těch dotazníků, ale nevím, jestli na to máme čas, jestli vás to zajímá, jak vypadá takový dotazník. Co? Nebo to přeskočíme. Zajímá vás to, na co jsme se ptali? Jo. Tak já zkusím, jestli se to proklikne. Jo, takhle. Jo, super. Jo, tak to je naše taková jednoduchá aplikace na dotazníky. Nevím, jestli to je vidět. Co? Je to vidět, nebo ne? To možná budu číst tady odsaď. Takže se ptáme, kde nyní žijete? Jak důležitý byl signál při rozhodování navštívit Prahu? I Českou republiku, když to jsou cizinci. Takhle, já jsem tam možná... Tady máme zvlášť jako jiný dotazník pro ty nemístní a pro místní Pražáky. Jo, tak já tam schválně dám pro ty nemístní, protože těch se ptáme na trošku víc věcí. Takže jestli přijeli kvůli, do jaké míry přijeli kvůli tomu signálu a do jaké míry ne, tady máme nějakou škálu, takže oni, když, jak jsem říkala, když zaškrtnou 5, že měli 2 důvody, tak vezmeme vlastně jenom 50% jejich výdajů. Ty dotazníkovi nemusí samozřejmě tohle vědět, to musí vědět naši tazatelé. Měli jsme tablety, tazatelé měli prostě tablety a dotazovali se a byli takhle vyškolení, jak se mají ptát, jako aby to úplně neobtěžovalo, když vidí, že ten člověk nechce odpovídat na peníze, tak ať už ho netrápí. Naopak, jako opravdu tam hodně hraje otázku ta psychologie a to vyškolení těch tazatelů, protože ty lidi, oni třeba, jako, ne, že by to nechtěli říct, kolik utratili za co, ale oni to jako neví, oni si to nepamatují, takže ten šikovný tazatel musí jako velice tak jako jemně se zeptat, a náhodou na kafičko jste nešli, nebyli jste někde na kafičku, jo, vlastně jsme byli v té kavárně, tam jsme utratili asi 280 korun,
Jo, a takhle jako postupně se doptáme. Samozřejmě nikdy se nedoptáme úplně na všechno, takže výsledkem je, že vlastně to vždycky to, co spočítáme, to, co zjistíme, je v podstatě opravdu velmi konzervativní odhad. No a potom jsme tady měli po dohodě s tím pořadatelem spoustu marketingových otázek, jako jak důležitý byl signál při rozhodování navštívit, jestli jste na signálu poprvé, nebo jste tu už byli v minulých letech, byl to teďka čtvrtý ročník signálu, jak jste se dozvěděli z médií, přátelé, sociální sítě, jen tak dokolem, protože je to festival ve veřejném prostoru. Ještě pro ty, kdo to nezná, tak je to opravdu festival světla, takže probíhá videomapping. Pustí si to někdy na YouTube, já myslím, že tady asi na to není úplně čas, ale prostě promítá se na budově, jako kdyby třeba hořela, nebo jako kdyby se vysklily okna, k tomu je nějaká hudba. Potom tam byly instalace světelné, různě jako nafukovací figuríny třeba, nebo potom interaktivní exponáty nebo expozice, kdy vlastně rukou ovládáte nějaký laserový paprsek a tím se mění celý to prostředí. To opravdu jako hodně efektní a hodně zajímavé, běžte na to někdy. Tam spousta lidí teda, ale... Jo, a ještě jsem řekla, jak jsme řešili teda se signálem, co je cílem toho projektu, tady ta studie, tak jeden z hlavních cílů byl vůbec jako zjistit, kolik tam chodí návštěvníků, protože je to opravdu ve veřejném prostoru a není to jednoduché spočítat. A dalším důležitým cílem bylo opravdu jako ten fundraising a vůbec, protože se potýkají pořád, jako je to úplně bezplatné, v podstatě stojí to asi 20 milionů korun, tak... 20 milionů korun, tak musí ty peníze někde vzít, tak to berou z dotací i od sponzorů a tak, takže potřebovali opravdu nějaký argument pro lepší financování. Tak, kolik dní na to navštívíte festival, podle čeho se orientujete, to je taky zajímalo, jestli se orientují podle mapky v brožuře nebo podle aplikace mobilní a tak dále. No, tady už jsou ty otázky na výdaje. Tak důležitá je otázka, za kolik osob uvádíte ty výdaje, protože když jde rodina nebo pár, tak většinou platí jeden, ale platí za všechny. Takže to potom musíme rozpočítat vlastně na jednu osobu, když uvede, že to jsou výdaje za čtyři lidi třeba. Taky se ptáme, jestli to utratili v Praze, nebo když jedou od někud jinu, tak co utratili po cestě, tak protože pokud jedou kvůli tomu festivalu z Německa se trmácí, tak po cestě už určitě si koupili aspoň zmrzlinu nebo benzín. To nás taky zajímá pro ty celkové dopady na českou ekonomiku. No, potom tady pořadatel chtěl otázky právě na to financování, jestli by byli lidé ochotní platit vstupné, nebo nějak podpořit se festival jednorázovým darem, pravidelnou částku a podobně. Potom takové ty klasické otázky, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo. A s kým jste přišli, jo, tak to je docela důležité, protože oni opravdu nevěděli, jako kdo jim tam chodí, prostě věděli vždycky, viděli ty davy v těch ulicích, ale vlastně nevěděli, kdo tam chodí, jak staří lidi, takže tady máme i ten věk, s kým přišli. No, potom tady ještě dotazovali jsme se asi na, počkejte, já to tady mám. To je ukázka toho dotazníku. Ten dotazníkový průzkum. Jo, ten festival probíhá 4 večery, od čtvrtka do neděle, je to opravdu od 7 hodin, tak do půlnoci. Takže jsme se dotazovali všechny ty 4 večery, asi na 12 největších lokalitách z celkových 20. Je to opravdu po celém centru Prahy, bych tak řekla. A získali jsme necelých 700 dotazníků. Tady, pardon. Tady ukážu pár nějakých foteček. Tak tam jsme školili tazatele, tady se dotazují s tabletama. Vidíte, tady má dokonce taška z institutu umění, jsem se jí nevšimla. Tak tady je právě ukázka třeba na náměstí Míru. Na kostele bývají ty největší videomappingy. Tady je náš tým tazatelů. A hodně nám pomáhali studenti z Vysoké školy ekonomické. A tady je jenom pár, jako viděli jste, že těch otázek byla spousta, tak tady je jenom pár takových jako výstupů, protože tam je asi 54% lidí, jsou opravdu místní Pražáci, tak
ty utráceli v podstatě jenom za to jídlo a pití v restauracích, tohle je koláč za všechny ty skupiny, my jsme to samozřejmě, tady to vidíte na 4 segmenty, místní návštěvníci ze Středočeského kraje, z jiných krajů a ze zahraničí. A tady jsou celkové výdaje, vlastně, co utratili jen v přímé souvislosti se signálem. Jo? Není to mnoho, je to prostě od 130 korun do 310 korun. Tady je průměrný počet dní, kolik strávili na signálu. Tohle vlastně pro nás bylo to stěžejní, co jsme potřebovali pro studii ekonomického dopadu. Samozřejmě spousta těch dalších marketingových otázek je strašně důležitá pro toho pořadatele, ale to tady na to nemáme čas. No a teďka začala jako ta nejzásadnější otázka, kvůli které se to taky dělalo, jak teda spočít, nebo jak zjistit, kolik jich tam opravdu bylo. Jo? Tak my jsme zjistili 700, máme 700 dotazníků za asi 1000 lidí, jo, když uváděli, že jsou za jako pár nebo rodina. No a signál tohle nenechal náhodě a opravdu, nevím, jestli jste někdy slyšeli o vlastně výpočtu takhle lidí z mobilních operátorů. Dělalo se to už v Plzni 2015, třeba na tom signálu, a takže se domluvili s O2, O2 samozřejmě nás má všechny proskenované, nebo aspoň třetinu z nás, kteří v nich mají telefon, přesně ví, jaký podíl české populace zaujímá se svými telefony. A O2 opravdu poskytlo, měřilo data po celé ty 4 dny, a potom jsme to ještě srovnávali s dalším týdnem, kdy měřilo úplně ve stejnou dobu, zase od 7 večer do půlnoci, měřili, kolik tam bylo lidí v tom centru Prahy na vybraných lokalitách o týden později, takže jaký byl ten rozdíl. A k tomu ještě to nebylo všechno, ještě kromě O2 signál oslovil Cisco, což je společnost, která tam dodala Wi-Fi spoty, a když jste prošli s mobilem a máte zapnutou Wi-Fi, což říkali, myslím, že asi 69% lidí má zapnutou Wi-Fi na těch smartfonech, tak vás změřilo vlastně ten Wi-Fi spot. A Cisco teda má ty, na rozdíl od O2, který o vás úplně všechno, jak ho máte psa, tak Cisco to mělo opravdu jako anonymizované, zakládá si na tom, nicméně Cisco dokázalo dodat úplně neuvěřitelná data o tom, jak ty lidi putují po tom festivalu, kde vlezou do metra a kde vylezou, a dali se díky tomu vytipovat typické trasy toho návštěvníka festivalu, což do té doby signál taky ještě neměl. Takže teď už se zamýšlí nad tím, jak vlastně jako navrhovat ty trasy pro ty návštěvníky. Přesně jako Cisco dokázalo změřit, kolik lidí se vracelo opakovaně, kolik ne, bylo vlastně minimum bylo těch, co se vracelo, což mě úplně překvapilo, takže každý den tam byli úplně noví lidé. No a jako k mému obrovskému překvapení já jsem furt taková jako konzervativní, raději, aby to nikdo nenapadal, že to je jako přemrštěné, tak já jsem tak odhadovala, že tam bylo jak 330 tisíc návštěvníků, a to ještě jako i s těma opakujícími se, když přijdete 2 dny, tak vás to započte 2x. No, byla jsem překvapená, protože když se teda to dopočítalo, data O2, data Cisco, tak v podstatě O2 i Cisco spočítalo v podstatě úplně stejný výsledek, což je úžasné. A sice 578 tisíc unikátních návštěvníků, unikátních, takže opravdu z toho jsou odečteny všechny ty opakující se duplicity a tak. Takže jsme to dopočítávali na 578 tisíc návštěvníků. To jsou jako výsledky, které ještě nikde jako nezveřejňujte. Jsou opravdu hodně čerstvé a teprve půjdu dál se s tím bude pracovat. Takže 578 tisíc unikátních návštěvníků, 54% z Prahy, 31% ze zahraničí. Ono je pravda, že oni tam už jsou, v tom centru Prahy. Oni jako většinou nepřijeli kvůli signálu, ale většinou kvůli signálu utratili nějaký ty 200-300 navíc, protože zůstali, nešli do hotelu na večeři, ale dali si večeři v centru. Celkem tedy utratili 187 milionů korun v této struktuře.
A když tomu přidáme ještě výdaje toho samotného pořadatele, tak máme dohromady asi 206 milionů korun, které se utratily přímo v souvislosti s festivalem. Tak, co se dál děje s těmi čísly? Tak už v podstatě vy to víte, protože jste spočítali příklad. Musíme je očistit od té míry motivace, od DPH, od dalších věcí, které tady ani nebudu už říkat, ale to obchodní marže a podobně, a navázat na ty input output multiplikátory. Takže máme těch 206 milionů korun, byly ty celkové výdaje, z toho odečteme DPH, to už bylo 32 milionů korun, a další úniky z ekonomiky v podobě importovaného zboží, takže peníze, které plynuly do zahraničí a další podobné úniky byly asi 14 milionů korun. A takže celkový dopad po tom odečtení, přímý dopad na produkci byl 160 milionů korun, nepřímý dopad v podobě dalších těch dodavatelských nebo dodavatelů, subdodavatelů byl asi 140 milionů korun, a když to všechno sečteme, tak celkový dopad na obrat ekonomiky, na produkci byl asi 300 milionů korun. A teď by bylo na místě asi vám vysvětlit trochu, co je hrubá přidaná hodnota. V podstatě jsem to tady řekla už, když je ten obchodník, prodávám tu Coca-Colu za 35 korun a koupili za 25 korun, tak těch 10 korun je v podstatě hrubá přidaná hodnota, když teda ještě bychom měli odečíst ty daně. Takže těch 300 korun je celkové, a těch 300 korun je v podstatě ten celkový obrat, takže tý Coca-Coli těch 25 korun. Takže tady z toho koláže těch 300 milionů korun asi třetinu tvořila ta hrubá přidaná hodnota a v podstatě toto ten hrubý domácí produkt. Jo? Zase hodně zjednodušeně. Takže můžeme říct, že díky tomu se zvýšil HDP o 106 milionů korun. Z toho vlastně, z té hrubé přidané hodnoty musí ty firmy zaplatit mzdy, tak ty činí asi 45 milionů korun. Na ziscích získali asi 39 milionů korun a vlastně díky tady těm mzdám dokázali vytvořit 205 pracovních míst na plný úvazek po celý rok. Tady to je celé. Dohromady tady ještě vidíte, tady je to DPH 32 milionů. Samozřejmě firmy i zaměstnanci musí odvádět sociální zdravotní, asi 16 milionů, daně z příjmu 14 milionů korun. Dohromady veřejné rozpočty získali asi 62 milionů korun a dotace byly. Dotace, které veřejné subjekty, takže teď nevím, tenhle ročník byla Praha určitě něco dala, jako magistrát, možná i ministerstvo pro místní rozvoj, teď nevím přesně, prostě veřejné subjekty dali signálu 8 milionů. Takže se to jako hodně vyplatí státu. No, tak potom následuje samozřejmě, tohle jsem teda jako vlastně vám řekla ty dopady na celkové dopady ekonomické na celou českou ekonomiku, plus vlastně v té studii máme i čisté přínosy pro ekonomiku, ty tvoří ty zahraniční turisté, kteří přijeli do Prahy, no a potom také dopady a čisté přínosy na hlavní město Prahu. No a potom vlastně z toho vytvoříme studii, takovouhle infografiku, teď nás právě čeká teprve plán komunikace, tisková zpráva, pres. Následně lobbying, fundraising, ten už probíhá vlastně už od toho října, protože festival skončil 16. října, 25. října mi ředitel festivalu volal, protože nás nemohla byste mi během 5 dnů dodat aspoň nějaký draft té studie, já jdu do poslanecké sněmovny a potřeboval bych aspoň něco, takže vlastně už jako lobuje se už od toho října, uvidíme, jak to dopadne. Tak já zase lobuju, aby signál přišel do Brna. Tak. Říkám, pojďte do Brna, máme tady teďka docela jako otevřenou radnici, nebudou jenom festivaly, bude i videomapping a festival světla a Brno je kreativní a pojďte sem. A oni říká, že mají tu Prahu rádi, i když na ně kašle. Tak, co jsme ještě dělali? Další studie Evropské hlavní město kultury 2015, to je ten první Fringe festival, ten pilot 2010. Tady to pražské velké festivaly, pak jsme dělali pražský maraton, dny na to, pražské kvadrienále, které vám tady putuje. Kde je teďka? Studie? Super. A maraton? Taky?
Tak, dny na to v Ostravě taky velké dopady. Asi 80 tisíc lidí tam přijede na 2 dny. Jako. Jsou jako šílený počty, vlastně jsou fakt úplně opravdu masy lidí, jo, davy lidí. Takže má to smysl pro... Takhle, pro koho to má smysl taková studie? Jo, tak zase co potřebujete? Tak pokud potřebujete spočítat ekonomické dopady, opravdu si je můžete spočítat takhle, že si koupíte Coca-Colu nebo rohlík. To je v pohodě. Pokud ale chcete dokázat, že to má nějaké čisté přínosy pro Českou republiku, tak už potřebujete hodně těch zahraničních turistů. Pokud potřebujete dokázat, že to má čisté přínosy pro město, tak potřebujete hodně jako lidí, kteří tam přijedou odinut než z toho města. Kteří by tam jinak nepřijeli. Prostě kteří přijedou, utratí tam peníze a jinak by tam nepřijeli a neutratili peníze. Tak. Kolik mám? Tu jsem zase vzala nějak zkratku. Tak chcete se ještě něco zeptat? Tak si chystejte otázky, musím na něco diskuzi. Tak a teď si to můžete spočítat sami, já vám řeknu jak, díky teda spolupráci s tím Institutem umění, kde jsme měli nějaký grant, kde jsem vlastně jako do Lenska v podstatě jako tak nějak byla trochu zaměstnaná, tak jsme vytvořili právě takový online nástroj, jaký jsem trochu znala z té Kanady. Nazvali jsme to kulturní kalkulačka, kulkal.cz. A tam když vstoupíte, teď to po vás chce e-mail, ale když dáte e-mail, tak vám přijde e-book, kde je takový vlastně návod a takový průvodce, jak si vytvořit dotazník, na co se ptát, na co se neptát, na co si dát pozor, jak to vyplňovat, ten kulkal a tak. Tak se vám otevře takováhle aplikace, kde si jednoduše zadáte, jestli to je akce nebo organizace, v jakém kraji to je, jak se to jmenuje, kdy se to koná, což ani není povinné. A potom si takhle vždycky můžete tam jakoby tady dole přidat skupinu návštěvníků a nadefinujete si, že to třeba jsou místní, že jich bylo tolik a tolik a tam je taková jako takový formulář přesně, jako kolik utratili za občerstvení, za ubytování, tak místní asi ne, ale kolik utratili třeba za dopravu, za parkování a podobně. A takhle se vám přidávají ty skupiny návštěvníků a tady se vám tvoří grafy a vlastně se to počítá jako online, jako hned. A když si potom to všechno tam nadefinujete, všechny ty skupiny a dáte spočítat dopady, tak vám vyjede celkový jaký report, přímé dopady, nepřímé dopady, celkové dopady na produkci, na zisky, na mzdy, na zaměstnanost, na HDP a můžete si to i vyexportovat do PDFka a ještě se vám tam vyexportuje i takový jako malý slovníček, abyste věděli, co to znamená vlastně, i když nejste ekonomové, tak co to znamená ta produkce, co to znamená to HDP nebo hrubá přidaná hodnota a tak, takže můžete potom si to takhle stáhnout a vyrazit s tím na město, třeba na magistráta. Čist, my jsme takhle skvělí. A zase je dobrý jako mít nějaké komunikační schopnosti, protože se ke mně občas dostane, že třeba ředitel jednoho festivalu takhle šel jako z tu studii úplně tak jako hrdě, jak jsme skvělí. Šel, nevím, jestli za hejtmanem kraje nebo za primátorem jakého tam toho jejich hlavního města. A krajského a říkal, tak podívejte, my jsme takhle dobří, přidejte nám ještě. A on mu řekl, ten poskytovatel dotací, no tak když jste tak skvělí, tak už od nás nic nepotřebujete, ne? Jo, takže zase opatrně, zase je dobrý říct, pojďte se podívat, díky vám jsme dokázali tohle, pojďte dál spolupracovat a pojďme to dál rozvíjet. V Českém Krumlově třeba jako pochopili docela brzy, že teda ekonomické dopady dělají hlavně ty cizinci, takže potom dokázali vlastně získat od Czech Turismu asi 1 milion na propagaci v zahraničí, aby vlastně měli víc zahraničních návštěvníků a tím pádem větší ekonomické dopady a taky daňové odvody, že jo.
Tak to je jako ode mě všechno, tak jsem to teda jako trošku zkrátila. Tak se ptejte. Tak kdo má připravenou nějakou jakoukoliv otázku, tak nyní máte příležitost a doufám, že se tady nějaké otázky najdou. Chovejte se úplně stejně, jako kdyby tady byla paní Mazáčová. Ano, nebo ještě lépe. Která kulturní akce je na světě jako vydělá nejvíc? Jestli to víte, to já. No, tak jako nevím. Nevím, jednak nevím to ani v České republice. Z těch, co jsme dělali my, tak je to určitě asi ten signál. No. Teď přemýšlíme, teďka jsem říkala, zrovna se na to dívala, všechny ty naše studie. Jo, já už vím, ještě hodně, hodně teda velké dopady mělo samozřejmě to Evropské město kultury, protože tam se to měřilo, taky měli měření přes mobilní operátory na vybraných akcích a vybraných lokalitách. A tam samozřejmě jsou ty dopady taky obrovské, protože to bylo po celý rok na asi 12 akcích se to měřilo a pak se to ještě dopočítávalo na ty menší, jako takové lokálnější, menší akce. Ale těch, já už si ty čísla nepamatuju, já vždycky mám v hlavě tu aktuální, nejposlednější studii. Takže za to, co jsme počítali, tak tohle byly ten signál a tohle město kultury byly opravdu takové významné. A samozřejmě jako pak tady je sféra různých takových hudebních festivalů, které jsou daleko větší než třeba Rock for People a o kterých jako třeba se ví hodně v zahraničí, nebo vy je možná budete znát, ale tam jsme teda ještě jako nezasáhli. Ale já myslím, že větší než ten signál být nemůžou, protože tam bylo fakt 578 tisíc návštěvníků. Jako. Během 4 večerů jenom. Jaký další dotaz? Jo, super otázka. Díky. Jak jsem vlastně naznačila, tak ekonomické dopady můžete spočítat pro jakoukoliv akci, protože si koupíte Coca-Colu. A ten Kulkal vám to spočítá jako dopady na celou českou ekonomiku. Pokud chcete znát dopady na město třeba, kde to pořádáte, nebo vesnici, tak v podstatě můžete jako při zjednodušení vzít ty přímé dopady, které vám z toho Kulkalu vylezou, protože to jsou opravdu ty přímé dopady, které jsou utracené přímo na místě. A pokud neřešíte, že ten obchodník má sídlo v Českých Budějovicích nebo v Praze, tak jo, že to je nějaký supermarket třeba, tak vlastně tím, že je to utracené na tom místě, tak jako to můžeme brát, takže to jsou přímé dopady v tom městě. Jo. Pokud chcete znát čisté přínosy, tak zase vezmete jenom peníze, které přinesli lidi odinut, kteří tam nebydlí. Jo? Takže pak už máte úplně jednoduchý vlastně, jednoduchou metodou na to šli v tom Fringe Festivalu, ještě než jsme se poznali, oni kamarádi s nějakým profesorem z Británie. A zkusím to jenom říct, když to nakreslím. Úplně jednoduše na to šli selským rozumem. Fringe Festival teda je festival, který láká hlavně cizince a divadelníky, kteří vlastně vy si zaplatíte, funguje to po celém světě, ty Fringe Festivaly i třeba v tom Edinburghu. A vtip je v tom, že tam může kdokoliv přijet, zaplatí nějaký vstupní poplatek, aby byl v katalogu toho programu. A potom už co, jakoby kolik lidí na něj přijde a kolik jako vydělá na těch vstupenkách, tak já nevím, jestli všechno mu zůstává, nebo nějaký procento, ale vlastně musí být dobrý, aby na ně přišli nějaký lidi. A je to taková, prostě už kolem toho pražského Fringe Festivalu, který vede taky nějaký Australan nebo prostě cizinec, tak opravdu se tam sjíždí taková jako prostě lidi z celého světa.
A on úplně selským rozumem, jako by se jí zeptal, kolik tam utratí na tom festivalu. Bylo jasné, že když to jsou cizinci, tak opravdu přijeli, nebo zeptal se, jestli přijeli kvůli tomu festivalu, a když to byli cizinci, tak je jasné, že díky tomu festivalu opravdu jako přinesli tolik a tolik peněz do České republiky. Takhle se to spočítal, nepočítal žádné multiplikační efekty, tady inputal tu analýzou a složitou metodou, no a prostě spočítal si, že oni přinesou opravdu jako spoustu peněz, a pak šel s tím na magistrát a řekl, hele, podívejte se, jo, a samozřejmě oni mají ještě z různých ambasád peníze. Takže tohle je úplně jakoby selský rozum, tak jestli takhle můžete spočítat, hele, přijede sem jako spousta lidí, kteří by sem jinak nepřijeli, přijdou odinut, utratí tady tolik a máte to vlastně takový podporný argument. Jo? Takže, a tady tyhle studie opravdu, jakoby, když je zajímají už ty čisté přínosy pro ten stát, tak je dobré, aby tam bylo hodně zahraničních návštěvníků, čili pak to má význam tady těch velkých akcí. Tak žádné další dotazy už nebudou, kdo už nechce nic vědět, tak potom mi asi nezbývá nic, než vás propustit. Já můžu ještě teda, ještě jednou teda zmíním to kalčemetr, to možná by vás zajímalo i trochu víc jako z praktického hlediska. A můžu vás pozvat teďka 7. dubna na snídaní pro kulturu, které uděláme v Amaro Records. A i kdyby vás třeba zajímaly nějaké kurzy online nebo offline pro kulturní organizace nebo pro kohokoliv, kdo pořádá nějaké akce, ať už je to festival nebo setkání nebo komunitní, nebo nějaký jarmark, slavnost, cokoliv, přednáška, a hledáte, jak to ufinancovat, jak najít dostatek návštěvníků, jak se dostat do médií, tak se podívejte na culturematters.cz. Jo? Tak, dobře, tak děkujeme moc.